Dobrý den, vítám vás u další recenze. Dneska to bude obzvláště pro příznivce herní franšízy. Jedná se o figurku od firmy Weta opět, jejich řady Mini Epics. Je to z hry Borderlands 3, tak jak to uvádí na svých stránkách Weta, tak jak je to i na tom artboxu. Postava se jmenuje Teeny Tina. Já teda tuto hru moc neznám, jenom z doslechu, ač jsem hráč dlouholetý. Nikdy jsem tuhle hru nehrál, v každém případě postava i figurka se mi velice líbila, takže jsem ji pořídil. Proto dneska provedeme krátký unboxing a recenzi a něco si o ní řekneme. Opět tady na přední straně blister vidíte figurku samotnou, dole máte autora, který dělal sculpt, umělce Wety, Mauro Santini, tak jako i jiné figurky z této řady, které modeloval. Když si to otočíme, máme tady spodobněnou Týnu tak, jak ji Weta vyrobila. A na zadní straně další postavy z této řady, teda z linie Borderlands 3. Tak si to asi z toho artboxu vytáhneme. Máme to venku z artboxu. Tady jen musím podotknout, že ač na ostatních figurkách nepoužívám tady ten transparentní průhledný stojánek, tady jsem musel udělat výjimku, jelikož Týna stojí na špičce, druhou nohu má nakročenou, takže ta stabilita nebyla dobrá. Já je tam teda nedávám, jak jsem už říkal minule, protože to zbytečně zabírá více místa a nevypadá to tak dobře. Tady jsem musel udělat výjimku. Kromě teda stojánku a figurky je obsahem balení ještě tak jako vždy tady tenhle propagační dvojlist, kde z jedné strany máte všechny figurky, které Weta v této řadě Mini Epics dělá. V druhé řadě nějaké povídání a další figurky z téhle série, z téhle herní série Borderlands 3. Teď si to hodíme na točnu, podíváme se na detaily, něco si o tom řekneme, takže to naposledy střihneme. K základním rozměrům bude asi stačit údaj o celkové výšce, která je cca 17 cm. A tvůrce sculptu, kterým je jako u mnoha jiných v této řadě Mini Epics, Mauro Santini. Takhle zblízka si můžeme prohlédnout figurku Týny trochu podrobněji a už na první pohled je zřejmé, že tady převládá komiksový styl více než u některých jiných postav. Je to celkem pochopitelné, jelikož předlohou zde nebyla postava filmová, nýbrž ta herní. V každém případě má vše, co vystihuje její povahu a charakterové vlastnosti. To znamená, že Teeny Tina je nejnebezpečnější 13letá dívčina na celém světě. Miluje králíčky, cukr a vojenské výbušniny. Těžko říct, v jakém pořadí. I u tak poměrně malé figurky si u sculptu dali záležet a Týna má na sobě kromě všemožného armoru i neodmyslitelné králíčí uši s multifunkčními brýlemi, výbušninou nacpaného králíčka, v druhé ruce další nálož a mimo masky na boku hlavy i ten správně šílený výraz ve tváři. A jelikož si nedělá žádné starosti s tím, co si ohákne a důležitá je u ní především funkčnost, má i na nohou každou tenisku jiné barvy a tvaru. Musím za sebe říci, že ač, jak jsem na začátku uvedl, mě tato herní franšíza minula, u téhle figurky jsem prostě neodolal a dle mého se hodně povedla a musí se líbit i nehráčům této RPG série. Trochu mi vadilo, že díky tomu, jak má nakročeno a nohy nemají tím pádem dostatečnou stabilitu, musel jsem tentokrát použít přiložený transparentní stojánek, jenž je součástí každého balení. Ale je to jen drobnost a jak se říká, na funkci to nemá vliv. Jinak lze pěkně vidět, jak je doslova každý kousek její postavy obsypán drobnými detaily v podobě různého vybavení, výstroje a drobných doplňků, a to vše je velmi výrazně následně doplněno paintem, který hýří všemi barvami. Dohromady to pak celkově vytváří ten správný dojem, který zaujme nejen fanouška Borderlands a PC fandu, ale i sběratele touto sérii nepolíbeného. A u dnešní recenze jsme se dostali už pomalu na konec. Jak už jsem řekl i na začátku, tuhle herní franšízu moc nejedu. Borderlands sérii jsem nikdy nehrál. Nicméně tahle figurka mě docela zaujala, ať už tím sculptem, tím, jak je udělaný paint, jak je to pestré. Doslova, jak jsem řekl, jak kdyby to vyskočilo na vás z komiksu nebo přímo z té hry.
Na stránkách Vety je to jedna z figurek, která už je u výrobce vyprodaná, takže pouze u distributora nebo v některých e-shopech. U nás jsem to viděl už na jednom místě, takže v podstatě už taky hodně těžko sehnatelné. Jediné, co k této figurce a k této hře mohu říct, že jsem nedávno zhlédl film, což možná bylo dobře, že jsem tuhle hru nikdy nehrál, protože mnoho skalních fanoušků si stěžovalo a bylo zklamáno, že film neodpovídá jejich představám, kterou mají spojenou s touto hrou. Takže to bylo v podstatě pro mě plus. Díky tomu se mi film i líbil. Na konci ještě fotogalerie, kde se můžete podívat podrobně na některé detaily, které na tom videu nejdou tak úplně vidět. Já vám děkuji, že jste shlédli a někdy u nějaké další recenze, třeba zase od Vety a jejich řady Mini Epics, se s vámi budu těšit. Mějte se hezky a ahoj. In the country where the sky touches down on the field, she lay her down to rest in the morning sun.